Do konce května máme za povinnost uhradit místní poplatek za odpad ve výši 500 korun za osobu a rok. Jaké jsou ale skutečné náklady na provoz systému shromažďování, sběru, přepravy, třídění, využití a odstraňování komunálních odpadů? Tak náklady na odpady lidé platí ve městě 500 korun a tak to vychází, aby byla z této částky uhrazena částka, která je potřeba na likvidaci odpadů. A je to pouze proto, že nutno pochválit občany města, protože vzorně třídí odpad a autorizovaná obalová společnost Ecocom nám zpětně dává poměrně velké peníze na to, aby nám pětistovka stačila. Možná by se dalo říct, že pětistovka je vzhledem k místnímu poplatku absolutní částkou, nicméně spousta měst od této platby upouští, to znamená platby místní daně, a dělá takzvané smluvní poplatky, to je smlouva s každou nemovitostí, lépe řečeno s jejím správcem, a potom ta likvidace odpadů ve výsledku vyjde ty občany na 800, na 1000 korun a je to pro ty občany nevýhodné. Myslím si, že město udělá všechno pro to, aby zachovalo tento místní poplatek s 500 korunovou sazbou pro občany. Nepočítáte s rozmístěním kontejnerů na kovový odpad ve městě? Ne, v tom v žádném případě nepočítáme, protože je tady fungující sběrný dvůr, otevřen je ve všední dny od 7 od rána do 5 hodin do odpoledne, je otevřen i v sobotu, takže si myslím, že každý má možnost to uložit do sběrového dvora, plus funguje svoz velkoobjemovými kontejnery dle rozpisu zveřejněným ve zpravodaj na internetu. Karel Pech proběhne tento mobilní svoz v letošním roce 13krát a to vždy ze 13 stanovišť ve městě. V souladu s plánem odpadového hospodářství zavádí město nová stanoviště separovaných kontejnerů nebo posiluje současná stanoviště o nové kontejnery. Pouze pečlivé třídění domovního odpadu umožní městu zachovat dosavadní výši poplatku.